Vítáme vás ve Skyparkingu, nejlepším parkovišti u letiště Václava Havla v Praze. Najdete nás cestou po R7, použijte exit 5 u čerpací stanice. Jsme na hranici obce Tuchoměřice, pouze 6 minut od letiště. Vaše auto převezmeme, natankujeme, ručně umyjeme, vyčistíme a zaplachtujeme na našich venkovních plochách nebo v krytých garážích. Samozřejmě vás i odvezeme k terminálu a zpět. Pokud chcete, můžeme vaše auto převzít před terminálem a opět vám ho přistavit, až se vrátíte. Vaše auto si také zaslouží dovolenou, když vy jste na cestách.